Během několika následujících minut vám ukážeme, jak je jednoduché instalovat podlahové vytápění pomocí elektrické topné rohože. Nejprve dobře změřte plochu podlahy, na níž chcete vytápění instalovat, abyste mohli zvolit správnou velikost topné rohože. Nezapomeňte, že musíte vynechat zastavěné plochy, jako jsou umyvadla, záchodové mísy a podobně, kde nemůžete topnou rohož použít. Pak si vyberete rohož takového rozměru, která bude nepatrně menší než vyměřená plocha. Než začnete topnou rohož pokládat, přečtěte si dobře přiložený návod. Udělejte v podlaze drážku směřující k instalační krabici. V ní bude uložena chránicí plastová trubice pro podlahový teplotní senzor. K instalační krabici ve zdi povedou dvě chránicí trubice. Jedna pro podlahový teplotní senzor, druhá pro přívodní vodiče k topné rohoži. Konec chránicí trubice pro podlahový teplotní senzor utěsněte, aby do trubice nevnikla zalévací směs, a fixujte ji ve vysekané drážce. Před použitím vhodného lepidla či tmelu musí být podlaha důkladně zbavena prachu, všech ostrých předmětů a dalších nepravidelností, aby pojídla dokonale přilnula k původnímu povrchu. Nyní položte topnou rohož na podlahu. Dejte pozor, abyste nikde nepřerušili kabelové spojení nebo nepoškodili ochrannou izolaci. Pamatujte, že topná rohož se nesmí zkracovat. Přípojné vodiče topné rohože musí být vyvedeny do ochranné trubice vedoucí k instalační krabici, která může být umístěna podle platných bezpečnostních předpisů vně nebo uvnitř vytápěné místnosti. Položenou a vyrovnanou rohož zabezpečte proti pohybu. A pak přes ní rozestřete lepidlo pomocí speciální stěrky. Celá rohož musí být lepidlem zcela pokryta tak, aby nikde nevznikaly vzduchové polštáře. Musíte použít lepidlo nebo tmel doporučené pro podlahové vytápění. Jakmile tato první vrstva zaschne, můžete v souladu s pokyny výrobce nanést další vrstvu a na ní lepit novou dlažbu. Pro regulaci tepelného výkonu je nutné instalovat termostat Devirex s podlahovým senzorem, který umožní rychlé a efektivní korigování teploty. Senzor termostatu je uložen v ochranné trubici. Připojení termostatu a topné rohože k elektrické síti přenechte odborně způsobilému elektrikáři. A nyní máte na podlaze novou dlažbu, která nestudí, nýbrž příjemně hřeje od nohou. Keramická podlaha dobře udržuje teplo a poskytne vám výjimečný komfort za přijatelnou cenu. Devi vám přeje s novým podlahovým vytápěním Devi Heat dobrou tepelnou pohodu.